Gundogan má na dosah své osobní maximum, to je jasné. No ale teď už velký tlak na muže, který stojí na startu. Marco Odermatt a jeho série je v otřesení. Z posledních 11 obřáků neodcházel jinak než jako vítěz. Vyhýbal se v cílovém prostoru médiím před začátkem druhého kola. Celá logicky se nechtěl dostat do tlaku a teď problémy. Teď velké starosti, které Odermatt ale bravurním způsobem dokázal ustát. Za cenu mírné ztráty 22 setin. No tak tohle to bude ještě velice zajímavé. 36 závodů ve světovém poháru dokázal Marco Odermatt vyhrát. V posledních 48 startů ve světovém poháru 41krát stál na stupních vítězů. 25 závodů dokázal vyhrát. To je bilance, kterou se od začátku loňské sezony nemůže pyšnit pochopitelně napříč všemi zimními sporty nikdo jiný než právě Marco Odermatt, který teď zabral, který teď dokázal zrychlit, ale je důležité vybudovat si také náskok na ty, kteří pojedou ještě po něm. Haugan překonán Odermattem o 58 setin. Tak opět Ody ukázal, že ty poslední desítky metrů na sjezdovce v Aspenu má dokonale zvládnuté. Ale těch chyb tam bylo dneska fůra. Neskutečně se dokázal v téhleté modré vrátit do tratě. No, páne jo, tak...